Podcast. Průvodce kyberprostorem, který pro vás připravují Václav Maněna a Pavel Matějček. Vítám vás u dnešního dílu na téma digitální rovnováha rodičů i dětí, který jsme pro vás připravili s Pavlem Matějčkem. Pavle, vítej. Zdravím tě, Václave, a zdravím i vás, naše posluchače. Hezký den. Dnešním dílem pokračujeme v naší speciální letní sérii Letní tolky kyberprostorem, a jak už název napovídá, je určený rodičům, učitelům, ale i dětem. Pavle, co to je ta digitální rovnováha? Digitální rovnováha je docela velký téma. Často se to právě skloňuje i s tím slovem velbín, well ale to my se necháme na příště. My to rozdělíme vlastně na, na dvě věci, protože digitální rovnováha je věc, která se týká nás všech. Digitální rovnováha je takový jako balans toho, do které míry využíváme technologie pro, řekněme, naše dobro a do které míry ty technologie už využívají nás. Někdo by řekl, že to je takový jako rozumný balans mezi vlastně takovým tím dobrý sluha a zlý pán, když bych to tak Řekl. protože i na digitálních technologiích může vzniknout závislost, můžou mít nějaké negativní projevy, řekněme jako od nějakých psychologických nebo psychických, třeba přes jako nějaké deprese, frustrace, syndromy FOMO a další věci až po fyziologické, protože samozřejmě pokud se díváte 9 hodin denně do telefonu, obrazovky od počítače nebo televize, tak vás to samozřejmě budou bolet oči, hlava za krkem a tak dále. Takže my se dneska podíváme na to. Jak ty technologie používat nějakým rozumným způsobem, aby nás to až tak negativně neovlivňovalo? Mohli bychom to tedy zjednodušeně pojmout tak, že si vlastně naučíme, jak si ty digitální technologie trochu držet od těla? Jo, jo, určitě. Ono, jak se říká, všeho moc škodí. Ten díl dneska bude takový možná lehce filozofický a protkaný podobnými hláškami, protože oni tady na to téma i ta stará česká lidová moudrost vlastně jako padne, jo, takže uh, řekneme si, že opravdu všeho moc škodí a je opravdu špatně, pokud na tom mobilu, ale i televizi nebo čemkoliv trávíte toho času moc. Uh, často se taky dostaneme do takového spru dítě versus rodič, protože rodiče často chtějí po dětech, aby trávili jako málo času u mobilu, ale rodiče to potom dohánějí vlastně, nebo možná i přehánějí u televize, počítače nebo dalších obrazovek. Ale to naše dnešní povídání nebude jenom takové filozofování, protože ty máš docela konkrétní a zajímavá čísla. Jo, jo, nechal jsem si vlastně jako vytáhnout data z Evropské unie, z USA a tak jako celosvětově o tom, jak si vlastně na tom jako lidstvo stojíme. A můžu říct, že to není úplně dobré, byť kdybych nebyl škrohlý, tak řeknu, že u nás v Evropě se to zlepšuje. Začneme tu demograficky nejstarší skupinou, což jsou de facto lidé nad 65 let, a ta čísla možná někoho překvapí. Tyhle ty lidi nad 65 let tráví v průměru u obrazovek a nebo u zařízení připojených k internetu průměrně 3 hodiny a 50 minut denně. Nutno říct, že tyhle statistiky, které teďka tady citují, tak jsou celosvětové. Jo, a opravdu do toho potom jako hází vedle jiné země, takže u nás to třeba takhle být jako nemusí, ale celosvětově ten průměr lidí na 65 let, 3 hodiny a 50 minut denně, což opravdu jako velké množství. Nutno ale říct, že se do toho započítává třeba i televize. Dospělí lidé, to znamená lidé ve věku, řekněme, 35 až těch 65 let, tráví zhruba 5 až 6 hodin vlastně. U obrazovek. Děti a teenagery ve věku 8 až 12 let tam tráví přibližně 5 hodin a 33 minut a teenagery takový ti řekněme nejdostřířenější ve věku 13 až 18 let tam tráví v extrémních případech až 8 hodin a 39 minut denně. Tyhle ty čísla můžou pro někoho vypadat strašně. My vám celé, celá tyhle statistiky dáváme do popisu našeho podcastu, takže určitě se na ně pak můžete podívat detalněji a podívat se i na jednotlivé rozpady, třeba jaký rozdíl mezi muži, ženami a tak dále. Dobré je ale říct, že tyhle ty statistiky nám kazí země třetího světa, typicky Afrika, Brazílie, Filipíny nebo třeba Rusko, kde jsou tyhle ty screen timey, jak tomu říkáme, průměrně třeba až kolem 9 hodin. To znamená, že vlastně jako lidi z třetího světa, typicky u mobilních obrazovek, které jsou nejlevnější, nejdostupnější, tráví denně až 9 hodin. Zatímco u nás v Evropě to oproti tomu průměru klesá. A třeba takové Dánsko, Německo, Francie, Itálie jsou třeba pod průměrem 1 až 2 hodiny, což je vlastně jako docela super a můžu říct, že z toho mám docela radost. Pavle, jak se tak dívám na ta čísla v těch věkových skupinách, tak mě hned napadá, jestli máš taky nějakou statistiku, nebo třeba aspoň osobní zkušenost k tomu, jak je to se zastoupením těch smartphonů, těch chytrých telefonů, nebo takových těch hloupých tlačítkových telefonů. Jestli třeba ti seniori už teda taky používají tyhle smartfony, protože já si moc nedovedu představit, že by trávili tolik času na běžném tlačítkovém telefonu. A nebo naopak, jak je to u dětí, protože tam zase často slýchám takový argument třeba na prvním stupni, že děti dostanou takový jednoduchý tlačítkový telefon, kde vlastně ani se nedá mluvit o nějakém chytrém telefonu. U těch důchodců ty statistiky přesné nemám. Já z těch statistik, co jsem pak dohledával, tak tam nebyly jako úplně jasné ty metodiky, podle čeho oni to měřili, takže tady nechci říkat žádná jako zkreslená čísla. Nicméně z vlastní zkušenosti mohu říct, že počet starších obyvatel, kteří mají chytrý telefon, rapidně roste v posledních letech. Já už před lety, kdy jsem třeba pracoval v domově důchodců, tak už tam jako velká část toho osazenstva měla chytrý telefon. Jo, jasně část byla na těch aligátorech, to byly takový ty úplně starší, ale řekněme, taková ta mladší generace kteří tam jako přicházeli, tak to už přicházeli třeba s chytrým telefonem, už jenom proto, že chtěli vidět fotky vnoučků prostě a tak dále. Takže ten počet těch starších uživatelů, kteří mají chytrý mobil, vlastně roste. Takže to určitě. Jinak, co se týče pak těch mladších, tak tam jako rapidně ubývá té televize. U těch starších nám to vlastně jako zkreslují ty statistiky to, že ti starší lidé koukají i na televizi, která se v některých těch statistikách bere jako, že je připojená k internetu, tudíž jako tam můžou konzumovat různý obsah. Nutno říct, že třeba dneska lidi 65 let plus, což vlastně jako není žádný jako velký věk, tak běžně koukají třeba na Netflix a podobně. Takže se to vlastně do těch statistik jako promítá. Takže to není vyloženě jenom o těch smartfonech, ale to vlastně o těch dalších jako chytrých zařízeních. Jinak co se týče té mládeže, tak ty mladší teenagery tam jasně dominují mobilní telefony, tím myslím ty děti 8 až 12 let, protože tyhle ty děti třeba nemají ještě vlastní počítač nebo něco podobného, což potom přechází v době, kdy to dítě už jde třeba buď končí základní školu, nebo přechází na střední tam už to dítě pak tráví víc času třeba hraním her. Jo? A je tam opravdu vidět rozdíl, že ty děti 8 až 12 tráví třeba u televize a sledováním videí, tím je teďka ale myšleno především třeba jako YouTube, který třeba sledují na rodinný televizi třeba 2 hodiny 40 a u těch starších dětí je to třeba třeba půl hodiny. Jo? A co se týče gamingu, tak u těch starších dětí je to třeba do dvou hodin. Zajímavé je, že to hraní her u těch dětí a ta statistika, která mě docela jako překvapila, tak nepřesahuje dvě hodiny. Takže to, co ty rodiče jako říkají, že ty děti vlastně, jo, taky to paradigma, že prostě ty děti furt sedí a hrajou hry, ona to reálně není pravda. A můžu to říct i ze své zkušenosti, protože ty děti stráví víc času třeba sledováním videí nebo nějakého jiného obsahu, než hraním těch her. To hraní her je teďka upozaděno těmi sociálními sítěmi. A to je možná věc, kterou se spousta lidí neuvědomuje. A není to dané takovým tím celospolečenským jevem, že zkrátka převažuje taková ta pasivní konzumace zase? Jo, ale podle mě jo, ono se to jako trošku zvrhává a asi to spousta z nás jako cítí, že to není úplně dobře, proto se bavíme dneska o té digitální rovnováze, protože když bych teda se kouknul do svých čísel, tak vlastně tohle s tou pasivní konzumací, jako je právě třeba jenom prohlížení stránek, sociálních médií, videí a tak dále. Ty děti tráví většinu toho screen timeu, nějaká jakoby aktivní část, byť třeba to hraní her, prostě tak tam má jako do hodiny a půl třeba u těch mladších dětí. Ale třeba vytvářením vlastního obsahu, tak u mladších dětí je 8 minut a u těch starších dětí, to znamená 13 až 18, je 14 minut. To znamená, že to je taková ta doba, kterou ty strávíš třeba vytvářením příspěvku na Instagram nebo něčem podobném. Takže ty vlastně do toho všeho přinášíš jako do těch, já nevím, třeba 8 hodin Přineseš vlastní invenci v délce 14 minut, což není úplně moc. To je skvělý postřeh, který, dle mého názoru, by bylo vhodné použít k debatě nejenom ve škole, ale i třeba s, v rodinném kruhu. Mě k tomu ještě napadla jedna věc, a nejsem si úplně jistý, jestli ty statistiky, o kterých mluvíš, to vůbec zohledňují. A to je fenomén takzvaného multiscreeningu. To znamená, že my vlastně konzumujeme ten obsah na více obrazovkách. Typický příklad multiscreeningu u dospělých lidí, a já můžu říct, že na sobě a na své manželce ho pozoruju na 100%, je, když třeba v televizi běží nějaká reklama, řekněme, je tam nějaký výrobek, který třeba neznáš a zaujme tě to. A teď si začneš na mobilu, který si vezmeš do ruky, nebo na tabletu, k tomu zjišťovat, třeba, já nevím, kde se to prodává, kolik to stojí a tak dále. Pozoruješ to taky na sobě. No jasně. Hele, zrovna včera jsem sledoval jeden seriál, který mě neúplně bavil a u toho jsem se prostě koukal na mobil, do čeho mě manželka začala ponoukat, že s ní vlastně jako nesleduju ten seriál, jo. No takže jsme skončili u toho, že jsme televizi vypli a šli jsme ven, protože vlastně obojí ten čas byl vlastně úplně reproduktivně strávený, Takže seriál si asi dokouká sama někdy, až na to bude mít prostor a já u toho nebudu muset mačkat mobil, protože mě to neba. Je to určitě věc, která je jako zajímavá a je důležitý vlastně se to nějakým způsobem rozvrhnout. Jo? A ano, multiscreening je problém a vidíte ho jako u dětí, kdy ty děti jsou jako reálně na tohle to už jako připraveni víc než my dospělí. Ano, i my dospělí jsme schopni jako multitaskovat, ale tím dětem to vůbec nedělá problém. Pro ně je úplně normální, a vidím to třeba i na svém mladém, který vlastně něco dělá na tabletu a do toho ještě prostě pracuje na telefonu a do toho mu ještě hraje v pozadí televize s YouTube kanálem. Jo? Takže on jako de facto má tři věci rozjetý. mu hraje video, na kterém je nějaký youtuber, na tabletu on hraje Roblox a do toho ještě jako píše kamarádům prostě nějaký sms nebo něco podobného. Dnešní díl je takový odlehčený letní, tak já jenom řeknu, že já ten multiscreening často zažívám také právě u těch seriálů, kde třeba manželka mi řekne, já nevím, tohle to je herec, ten si vzal tu a tu a hrál tam a tam, tak já si to musím hnedka vygooglit, nebo mě zajímá třeba z jakého roku je ten film a tak dále. Takže opravdu tohle je někdy těžké tomu odolat, když ten mobil máš, nebo ten tablet máš hnedka na tom stolku, třeba u té televize. Hmm. Ale to, co si říkal, mě zaujalo, protože úplně se mi vybavili. A pořady z, ze začátku 90. let, které jsem tehdy sledoval jako z Ameriky, byly to dokumentární pořady o tom, jak se chovají mladí lidé a už tehdy tam mluvili o tom, že mladý člověk nebo teenager prostě v Americe se kouká na MTV, u toho třeba něco jí, u toho si třeba čte v nějakém časopisu a tak dál. Čili tohle jsem chtěl jenom říct, že to není jako něco, co by přišlo s těmi technologiemi, ale že to ten multitasking, nebo že to vnímání u těch dětí, jako tady pozorujeme delší dobu. Hmm. A samozřejmě dobrý říct, že to je špatně a měli bychom je vést k tomu, aby tohle to nedělali. Jo? Teďka by to nevypadalo, že to schvalujeme. Uh, on jako lidský mozek to je jako je schopný zvládat, ale přetěžuje ho to. Obecně se má za to, že člověk by se měl věnovat jako jenom jedné činnosti. Typicky u toho jídla je to jako velmi dobře známý. Já jsem to řešil často s rodičem má na různých besedách, co dělám pro školy. Kdy třeba jeden tatínek vidne, vidne jako v jedné jako škole na takové besedě, byl jako vzdělaný člověk prostě. A říkal, že no, já mám jako velký problém, protože to moje dítě se ale jako nenají, když u toho neběží televize. Říká, čím si myslíte, že to je? tak to může mít jako dvě příčiny. První je, že vaříte opravdu jako špatně a druhá příčina je to, že to dítě je závislý. jo? A to, že já jsem rád jako kontroverzní, tak jsem ho tím chtěl trošku jako popíchnout a ten pán říkal, dobře, ale jako, já vařím slušně. Říkám, tak to nás bývá B, že jo? A on říká, no ale jak je, na to, nemůže být závislý. Říkám, tak jako může. No a když to teda teď jako hodně zkrátím do podcastu, dopracovali jsme se k tomu, že i ten tatínek je zvyklý vlastně jíst u počítače a jeho tatínek, to znamená dědeček toho vnoučka, vlastně celý život jedl u televize. Takže on oni mají vlastně jako tří generační uh, jakou fáze, ve které jsou zvyklí jíst u obrazovky. To dítě je v tom odmala vychovávaný, má to jako normu, jo? protože hele, známe to všichni, taky jsem byl chvilku, než si říkal jsem byl na mateřský, to by mě manželka zabila za tohle to prohlášení, ale také jsem se o děti staral, když byli malí. A můžu říct, že asi všechny maminky to znají, nevím do jaký míry jako tatínkové, jo? ale prostě lítáte jak, jak prostě hadr na holi, nestíháte nic, malý dítě, že jo, takže nestíháte se ani vypít teplý kafe, ani se dát teplou polívku a pak najednou se vám objeví jako svítící destička, tu dáte dítěti a ono začne jako koukat a vy najednou máte jako chvilku času a zajdete se na záchod a dáte se to kafe a dáte se tu polívku a všechno najednou jako jde a najednou se to dá zvládat, no a tím tomu dítěti jako vytváří to závislost. Jo? Tak když to je jako přeženou, tak slovy jednoho psychologa, to byste mu rovnou mohli dát heroin a prostě ho uspat. A ono to trošku jako přepálený, ale ty technologie se v některých věcech, třeba ve vyplavování dopaminu a dalších věcech, které těm drogám jako blížej. Dokonce už proto existuje i odborný termín, tomu se říká shut up device, kdy prostě jako dáš tu destičku tomu děti a ona najednou přestane prostě mluvit a ty máš ten klid. A dáš mu to vlastně proto, abys měl ten klid a někdy sám sobě můžeš nalhat, že mu to dáváš proto, že tam je třeba nějaký vzdělávací obsah. No jasně. A takhle jako já jsem vždycky říkal, tyhle zase zařízení jsou od toho. Pokud prostě seš jako dlouhodobě vyčerpaný manželství, máš před rozvratem, prostě všechno je špatný, potřebujete chvíli pro sebe, pak je asi úplně v pohodě tomu dítěti dá destičku, ať máte hodinu klid jako pro sebe s manželkou. OK, ale nesmí se z toho stát jako denní rutina. Jo, je to stejný, jak prostě u drog, alkoholu, prostě nebo čehokoliv jako dalšího. Všeho moc škodí, chce to tam nějakou tu digitální rovnováhu. Pavle, my jsme zatím tak spíš filozofovali nebo se bavili nad výsledky výzkumu, ale přece jenom možná, že je několik takových technických typů a triků, které bychom měli našim posluchačům předat. A asi ten typ nebude takový, že máte zahodit svoje stávající mobily a místo toho si koupit nějaké tlačítkové nebo prchnout někam do lesu. Spíš to bude o tom, jak si třeba držet víc od těla ten mobil, který máme všichni při běžném životě osobním nebo i pracovním. Hmm. My už jsme se vlastně v jednou z předchozích dílů bavili o takových těch režimech nerušit, uh, takže já bych vlastně začal něčím podobným. Kromě režimu nerušit v sobě, ty telefony mají i vlastně nastavení zvaného času u obrazovky. Na iPhone se to jmenuje screen time nebo času u obrazovky, na Androidu se to jmenuje většinou jako digitální velbí nebo digitální rovnováha. A tady v těchto aplikacích, které už máte vystavené přímo v operačním systému, můžete vlastně jako sledovat, kolik času trávíte na nějaké aplikaci, kolikrát jste vzali třeba mobil do ruky, kolikrát jste ho odemkli, prostě kolik vám přišlo notifikací z jaké aplikace a tak dále. Já když nebudu chtít filozofovat, tak jenom taková krátká filozofická, že každá ta aplikace vlastně s vámi soutěží o svoji pozornost, aby si ukradla trošku vašeho času. Takže když se podíváte na soupis těch aplikací a vidíte tam, která vás otravuje nejvíc, tak to je ta, kterou byste měli jako upozadit nebo si u ní vypnout notifikace. Takže u těch mobilů můžete nastavit právě různé režimy anebo ty časy u obrazovky, kdy sami sobě anebo svým dětem nastavíte. Kolik času u toho budete trávit, jakém, jakým aplikacím, třeba jakému druhu aplikací dáte, jaký čas. Vy si můžete přímo i v tom telefonu nastavit, že třeba aplikace z kategorie sociální sítě můžete používat pouze hodinu denně. A po té hodině se ta aplikace tak jako zamaže a nepůjde vám prostě otevřít, nebo budete muset napsat nějaké heslo, aby se otevřela, nebo něco podobného. Takže za mě určitě první věc, kterou si udělejte, udělejte si vlastní statistiku. Podívejte se na svůj screen time. Spousta dospělých tohle to nikdy neudělala a když třeba na školeních po nich chci, aby se koukli, a ukážu jim, kde to najdou, a oni to často vidí poprvé v životě, tak jsou jako vyděšený, protože prostě maminka, která mi tvrdí, že ona na tom mobilu nic nedělá, tam má 3 hodiny 40, jo. A u toho zjistí, že hodina 20 z toho je Facebook. Ty rodiče často se vymlouvají, že to jako je práce, že oni na tom mobilu přece pracují, Ale jako jo, oni se přečtou e-mail, ale pak jdou na ty sociální sítě, že jo, nebo je to odvede někam jako jinam, případně tam čtou nějaký noviny a tak dále. Takže určitě teda podívejte se na ty screen time, udělejte si vlastní statistiku, můžete si to pak porovnat s popisem toho našeho podcastu. Zároveň bych naše posluchače rád upozornil, my teďka sbíráme různé perličky od našich posluchačů, takže klidně nám napište na náš e-mail, kipcast npi.cz, ten e-mail budete mít i v popisu podcastu, jaký třeba vy máte screen time, nebo s čím jste se potkali vy, jestli jste zažili třeba doma nebo na dovolené nějaký extrém, co se týká toho screen time, nebo jaké s tím máte zkušenosti. Ideálně, když budou vtipné nebo poučné, aby jsme je mohli při našem speciálním dílu, který plánujeme nakonec prázdnin, vlastně zveřejnit. Takže když nám to napište, my vás nebudeme jmenovat, pokud nebudete chtít, bude to anonymní hezky a můžeme se podělit o vaše názory nebo rady s ostatními posluchači. A já se na tohle opravdu moc těším, protože moje zkušenost je podobná. Já jsem měl nedávno v Klatovech takový den pro veřejnost a tam se řešili právě mobily, ten čas u obrazovky a tak dále. A já jsem tam úplně jen tak řekl takovou větu, že já sám vím, že na tom mobilu trávím daleko víc času, než bych měl a že se snažím s tím pracovat. A teď se zvedla ruka a, a ten jeden účastník nebo účastnice se zeptala, no a kolik teda to je tak těch hodin? A já jsem říkal, tenkrát to myslím bylo 3 hodiny 40 minut, mě to ukazoval ten průměrný čas. A ona úplně jakoby se zarazila a říkala, no ale to je stejný vlastně jako já. Hmm. Jo, a ona se nepovažovala za člověka, který nějak intenzivně pracuje s tím mobilem. Jo? A já jsem jako říkal, podívejte se, já to mám strašně moc pracovních věcí, pořád cestu, takže ten mobil je pro mě nej, nejběžnější způsob, jak se třeba dostat k e-mailu a tak dále, a jsem sám se sebou nespokojený, jak často ho držím v ruce. A vlastně ona jako byla úplně zaražená z toho, že ty naše časy jsou srovnatelné. No, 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 jo, jo, hele, máš pravdu. Já bych možná jenom přenesl ještě pár drobných typů v rychlosti. Určitě je dobrý naplánovat si přes den nějaký přestávky, kdy ty technologie nebudete používat. Ono se o tom jako málo mluví, ale už se začíná, i třeba na, i třeba na fakultě tělesné výchovy se vlastně teďka jako učí něco jako fyziologie a počítačový gaming a i tam se dělá vlastně to, že i hráči počítačových her musí jako trénovat a dělat jako přestávky a tak. A něco takového třeba zatím není zavedeno v kanceláři sáských profesích. Jo. Je strašně málo profesí, kde vlastně byste si udělali nějakou pauzu, udělali jste si nějaké cviky. Já jsem se teďka potkal na bordu s jednou paní, která vlastně má firmu, která přesně tohle to vlastně jako dělá, že chodí do firm a učí lidi, jak si ulevit od bolesti krku, jakou dobu třeba trávit u obrazovky. A ona mi říkala, že zhruba po nějakých 30 až 40 minutách práce u obrazovky byste si měli dát prostě chvilinku přestávku, třeba jenom jako dvě, 3 minutky a jít se projít, jít se protáhnout, jít se napít, jít se, jako nadechnout čerstvého vzduchu. A že vlastně Vlastně jako rozškálovat to, nepracovat 8 hodin v kuse u jednoho zařízení. A další dobrá věc, to je potom jako do domácnosti, prosím vás, vytvořte si něco, jako říká se tomu jako zóna, volná zóna, jo? jak máte takové ty no-go zóny, kam jako nesmíte vstoupit nebo hrozí, že se vám něco stane. Tak doma si udělejte jako zónu jakože bez chytrých zařízení. A to znamená, že třeba už jsi, jako jsem měl malý děti, tak jsem odstěhoval jako router do přecíně, aby nesvítil malýmu jako u kolípky. A teďka jsme to dotáhli s manželkou tak, že vlastně jako po dohodě si nebereme chytrý telefony do chytré Chytrý telefony zůstávají, teda kromě budíku, který tam jako potřebujeme, tak ten jsme převedli na minutku teďka, ale chytrý zařízení zůstávají v obýváku. A to je teda jako taková ta no-go zóna pro mobily, to znamená, že máte nějakou zónu klidu, kde ty mobily nebudou. To je docela těžký i pro rodiče, tohle na tož jako pro děti. Vždycky doporučuji zkoušet to prvně na sobě, nedělejte ty experimenty na dětech. A druhá věc se svými dětmi, a to je za mě to nejdůležitější, udělejte si čas, který je striktně offline. Udělejte si doma prostě pravidla je na to celkem hezký dokument na Netflixu, který se jmenuje Sociální dilema, který se trošku věnuje něčemu jinému, ale začíná to stejně, kdy mamka prostě vidí nějaký takovýhle dokument nebo něco podobného a přijde jako s tím, že doma zavedou nový pravidla. Žádný mobily u večeře, žádný braní hovorů, mačkání prostě zpráv se večeře bude jako striktně offline. Zjistíte, že to je docela drsný a já to třeba dělám za svými dětmi jako normálně. Už minule jsem tady zmiňoval hlášku Nokia, Nalgene a ještě něco a Molskin. A to jsou vlastně ty umy... Oblíbené věci. No a já prostě, když jezdím někam s dětma třeba na výlety, tak si mobily nebereme. To znamená, že mě třeba nevadí s dětma, když je venku ošklivě, strávit denně 6 hodin u PlayStationu a hrát Fortnite, ale potom máme víkend, který je striktně jako bez technologií. To znamená, jako jedeme pryč, jedeme ven prostě a máme s sebou jenom hloupý telefon, kdyby se něco hroznýho stalo, nebo jsme se někde zdrželi, jak si můžeme zavolat. Ale prostě žádný digitál nemáme. A tohle je podle mě to nejdůležitější, protože my, jak jsme za ten týden přesycený těma digitálníma technologiemi, tak je potřeba si od nich prostě oddechnout. Když bych to vzal na takovou tu českou klasiku, taky můžete vypít 8 piv každý den, jo. Chce to aspoň jako jednou za čas si dát pauzu. A tady u toho je to vlastně to samé. Já tady mám ještě takovou inspiraci pro učitele, protože je vždycky dobré inspirovat se něčím, co už někdo někde vyzkoušel. A tady máme nádherný příklad právě takovéhle aktivity, a to je den offline. To je akce, kterou já znám díky základní škole Mládežnická v Trutnově a tam vlastně tohleto dovedli k takové úplně bych řekl dokonalosti a ten den offline opravdu tráví bez těch technologií a třeba ukazují dětem, jak ty technologie dřív, když nebyly, tak že se třeba psalo na psacím stroji a tak dál. Čili není to jenom o nějakých mobilech, ale opravdu oni se jako odpojí od těch technologií na ten den. A Můžete se podívat na internetu, mají pěkný článek o tom, mají tam krásnou fotogalerii, takže tohle je něco, co opravdu je velice jako obohacující pro obě strany. Hmm. Slyšel jsi o tom někdy? Neslyšel. Slyšel jsem o něčem jako podobném, ale tohle se mi jako strašně líbí. Jo. De facto to směřuje k tomu mýmu trošku drsnějšímu víkendu offline, jo. ale určitě je dobrý začít jako pomalu tím jedním dnem. A líbí se mi, že to dělají, že to dělají vlastně ty děti ve škole, že si to ve škole můžou jako natrénovat. Za mě by bylo určitě dobrý, aby abyste to tak přinesli i domů, tenhle ten zvyk. Co jsem tady koukal do toho projektu? tak oni tam vlastně jako ukazují, že vlastně 70% dětí do 15 let má strach z nedostupnosti mobilního telefonu. A když se těch dětí jako vlastně jako zeptáte, prostě jako co by dělali, kdyby neměli mobil, tak pro ně je to prostě konec světa. Jeho, jako. A já jsem tady na ně byl jako trošku drsnej, protože ty děti třeba nevěděli, proč, proč, je jako špatně, že na tom telefonu tráví 7 hodin denně. Tak jsem naprogramoval s umělou inteligencí takovou aplikaci, která ukazuje, kolik vám zbývá do průměrného věku úmrtí vašeho života. A u těch dětí to tak hrozný nebylo, protože jim tam těch jako srdíček zelených, kterým zbývají prožít, zbývá dost. A říkám, no hele, dovedete si představit, že byste jako jeli k babičce na víkend a neměli jste mobil. A on no to je hrozný, to prostě to je peklo, že to se nedovedu představit. Říkám, no a kdy se naše babička narodila, že Takže když jsme to dali tak nějak zhruba dohromady, zjistili, že babičce tam zbývají třeba čtyři doky, nebo třeba už tři přesluhuje. A říkám, no a teď se jako vemte, jako, že ty babičce toho zbývá málo a vím, místo, to, abyste s ní trávili ten čas offline, který zbývá, tak ho tady trávíte na TikToku. A těm dětem najednou dojde, že je to vlastně celý špatně. Jo. Takže neříkám, abyste byli na ty děti takhle drsný, ale někdy tahle drsnost jako pomůže těm dětem vysvětlit, že to je špatně. A to, že mají ty děti jako úzkost z toho, že nemají dostupný mobilní telefon, to už je prostě brutální znak závislosti. Takže tady v tu chvíli už je jako pozdě. Takže to mě docela jako překvapilo a na té škole vlastně i zveřejňovali velmi podobné čísla jako u nás, že průměrná doba strávení nebo průměrná doba trávení toho dítěte na tom zařízení je 6 hodin denně. A to je prosím Pěkně základní škola. Takže na tohle si prosím pozor. A můžete říct, že tvoje postřehy jsou skvělé, ale když si je představu do důsledku, tak je to opravdu docela drsné. Jo? Myslím si, že pro člověka, který na tohle není zvyklý, tak opravdu nebude jednoduché takováhle pravidla třeba zavést nebo si takovéhle nové návyky utvořit. A já jsem ti chtěl moc poděkovat, protože já, abychom jenom neradili ostatním, tak jsem se rozhodl, že to i vyzkouším na sobě. A já jsem na základě tvé rady z minulého dílu začal používat ten režim nerušit. A musím říct, že je to mentálně něco úplně jiného. Je to ohromná úleva, když třeba 6 hodin školím a mám režim nerušit, nebo když jsem tam měl dřív jenom vypnuté to zvonění. Protože když třeba je přestávka, jdu se někam projít, tak jsem se dřív podíval na ten mobil a viděl jsem tam třeba zmeškaný hovor a už mě to tu mysl zaměstnalo. Když to ten režim nerušit vlastně tohle úplně odbourá a já potom, když to vypnu po tom školení, tak ono to tam tak jako docela bych řekl příjemně hezky postupně naskakuje a je to jako diametrálně jiný zážitek. A přitom je to taková úplně fakt jednoduchá věc, kterou může asi udělat každý. A to, co se právě popsal, tak to je ta zkratka toho syndromu FOMO, neboli Fear of Missing Out, a to je ten strach z toho, že něco uteče. Ono se to často jako říká u dětí, že ty děti jsou na těch sociálních sítích, aby byly furt jako v obraze a cool a prostě nic jim jako neuteklo. Ale my dospělí to máme vybudovaný z práce, kdy prostě se zvykli i o víkendu čekovat telefon, prostě hlídat si, jestli tam něco je nepřebylo. A přesně to, co říkáš, mám tam zprávu a tuším, že by to mohlo být něco důležitého, a tak mi to nedá spát a celý zbytek toho školení už jsem nahlodaný, jenom abych se mohl vrhnout na řešení dalšího problému. To je špatně. A určitě je dobrý si od toho odpočinout. Takže jsem rád, že moje rada pomohla minimálně tobě a doufám, že i našim posluchačům. Klidně nám o tom napište. A nepište na Jindřišská 16 50, ale pište na naši novou adresu npi.cz. Přejeme vám pohodové léto a těšíme se na vaše historky. Naslyšenou. Naslyšenou a mějte i léto částečně offline, ať si ho užijete i v reálu a nejen ve virtuálu. Slyšeli jste Kivkast, Václava Maněny a Pavla Matějička. Tento pořad pro vás připravuje Národní pedagogický institut České republiky.